jsem porůznaný a nešťastníky to opatření vzal a je zachránil před smrtí ledovou. Na druhý rok již zde domy kupci stavěti začali, věřící, že se jim v kraji lidí dobrých dobře povede. A že bylo sídlo nové při lesích borových, tedy při Bohu, dali mu jméno Příboh. Jak čas běžel, město se pomalu rozrůstalo. Usídlili se to lidé zruční a práce chtějí. Vděčno tomu město bohato a významu nabývalo. Cechy rozličné místní zakládali, z nich věmasu nejvyššího cechy soukrytících požíval. Bohabojnost a před svátostí ústa nejvyšší zaujal též kardinálský stolec Františka z Wittgensteinu. Ten mnoha privilegia městu přednostně udělil a též městský znak povýšit nechal. Městu se vedlo a do jeho panství spadla též města Ostrava či Krušperk. Období toto bylo v historii města nejšťastnější a Příbor nebývale vzpětal. Nic ovšem trvání věčného nemá. A tak i Příbor, jako mnohé další, postihla nejedna dána osu. Thank you.
bratry potovali, šli si poručila. Drvitá ruska pes zlato domělé, ale hle, místo valounů blištivých jen prosté střepy hliněné v ruce třímá. Tolik peněz měl jsem, teď jsou v pekle. Tak svátost nejvyšší strestala porušení piety velkopáteční. Od doby té se hostinci tomu jinak neřeklo. Příběhů takových se po okolí mnoho nehrá. Dějí se i nadále a dít se budou. Jak čas letěl, mnohé se od dob starých v městě proměnilo, ale duše věků přetrvává. V domech našich, v místech pamětních i v kraji nešiné. Příběhů mnoho jest, avšak důležitosti požívají jen mnohé. Vybravujeme si půjich, berme si po naučení hluboké a uchovejme jich v paměti generacím dnešním i budoucím. Tak co, občané Příbora? Chodí mezi vámi další velikáni času příštích? Věřím, že ano. Rozejděte se tedy do domovů svých a rozjímejte o historii, současnosti i časech budoucích. Všichni šlapeme půdu tutéž a další šlapati budou. Co zanecháme po učení v pověstech s Příborem spjatých, jen na nás jest.